kombinací skladeb ze 17. a 18. století, solového i sborového zpěvu a dobového herectví byla zakončena Mezinárodní letní škola staré hudby ve Valticích. V předchozí reportáži jsme vás zavedli do tříd na různé výuky a nyní již můžete vidět výsledek týdenní práce lektorů i účastníků letní školy. Jak byste shrnul celou letní školu ve Valticích za rok 2022? Tak jsme před závěrečným vystoupením. Myslím, že všichni účastníci se těší a pokud já mohu soudit až dosud, tak vlastně všechny ty koncerty, všechna ta práce ve třídách byla úžasná a dnes večer to vrcholí. Uvidíme, jak se nám to podaří, ale věřím, že to bude stejně tak dobré jako dosud a že oslavíme, respektive zakončíme velmi slavnostně a úspěšně celý tento ročník. Pro závěrečný koncert byly vybrány všechny hudební nástroje, zpěv i tanec, nebo jak bude probíhat závěrečný koncert? Závěrečné vystoupení je vybráno tak, aby se sešlo co nejvíce tříd, co nejvíce účastníků, ale páteř tvoří vlastně herecká třída, která bude kombinovat své vystoupení s orchestrem. To je základ. A do toho jsou vybrány ještě další části, další třídy, další účastnice tak, aby jaksi vyhovovali tématu, kterým je letos Les Elements, tedy živlové. Takže to je téma dnešního ročníku a podle toho byl také vybrán program. Máte pocit, že v letošním roce kvalita výuky opět vzrostla? Určitě. Jsou třídy, které se zlepšily a nemohl jsem ale vidět všechno, takže nemohu posoudit. Ale vždycky mám pocit, že jsme se zase někam posunuli a že se ten ročník, co právě uběhl, tak byl v něčem lepší než ten předchozí. Předpokládám, že na závěrečném koncertu budou vystupovat spíše profesionálové, nebo budeme mít možnost vidět i začátečníky? Jsou to různé třídy s různou úrovní a v tom orchestru jsou určitě i začátečníci, takže to bude mix. Absolvoval jste Mezinárodní letní školu staré hudby. Jak se vám to líbilo? Já jsem byl tutor, lektor této školy, takže jsem měl výbornou třídu, 6 žáků, kteří zpěvali včera náš studentský koncert a teď jedna z těch skladeb bude performována na finálním závěrečném koncertu letní školy staré hudby. Když můžete zhodnotit Mezinárodní letní školu staré hudby, jak se vám líbila organizace? Je to úžasné, je to výborné, já jsem tu po vture, byl 6 roků v tomu a pamětám ten krásný zámek, krásné město, výborní lidé, kteří tady jsou, účastníci a lektoři a organizace, takže všichni jsme velká, velká rodina. Jaký obor jste absolvovala? Já jsem letos absolvovala obor solový zpěv ve třídě lektora Jakuba Buržinského. To byl pan lektor, se kterým jsme před chviličkou mluvili. Ano, to byl pan lektor. Moc vás chválil, když to máte zhodnotit z druhé strany. Jaký byl lektor? Tak já už jsem u pana Burzinského byla po druhé, vlastně na této letní škole a zase byl úžasný, jako je vždycky a ještě k němu jezdím i na kurzy do Polska, takže se už docela dobře léta známe, takže se s ním spolupracuje vždycky skvěle. Co budete zpívat? Dnes na koncertě budu s kolegyní Lucí Regináčovou zpívat árii z Dixi Dominus, Handlovy. Jaký obor v rámci Mezinárodní letní školy staré hudby jste absolvoval? Letos jsem tu na barokním fagotu. Jste spokojen se svým lektorem a přinesl vám to, co jste očekával? Jsem naprosto spokojený, naučil mě mnoho nových věcí, rozšířilo to můj repertoár a náhled na tu hudbu celkově. Kde teď ty nově nabité znalosti využijete? Já myslím, že prakticky na koncertech, všude možně kde hrajeme. Dobová hudba, zpěv, herectví a tanec má obrovské množství příznivců. Tento společný zájem vytváří rodinnou atmosféru a prostředí. Přejeme organizátorům letní školy staré hudby i všem lektorům stále takové nadšení a spoustu stálých i nových návštěvníků v nádherném prostředí města Valtice.